Vidíte? Petruško, sedni si. Peťo, vyzkoušej. Peťo. Peťo, Petruško. Určitě se vám to přemíří, tak to můžeme podívat do toho. Karolínko. Můžeme. Ještě ty přáníčka, ne? To má třeba. A to přáníčka. Marečku, počkej, jo? Paní učitelka vám dá, jo? Tak, kde pak máme nějaké holčičky? Tak si sedněte, jo? Sedněte si. Já mám taky kalendár. Já ne. Tak já to mám. Štěpy, ne? Sedni si vedle Michalky a dostaneš. Ty zpívala jsi mám se do ouška, jo? Zpívala jsi tam? Já jsem se tam. Dostaneš, neboj, ale neplakej, neboj.